In the breeding program is only around 70 animals, so every newborn is very welcoming, because it's very important for us to make growing up this population. Fakt, že to tady nepůjde v tom takovýhle záběry. Tak se ukazuje, navíc máte štěstí, že nespí, že jako aktivní. Skanovat, problém. No, spíš tady je to. No, tady.